Teď mám na útratu kolik? 3100. 3100 tokenků. Jo, a oni padají jako legendary, ty success boostery, ty dávají více, jestli to chápu správně. Respektive jdou možná, že jdou nakonvertit ty boostery. Diamanty i goldy, okej. Okay. Legendary booster, to je nějak vzácný. Jinak samozřejmě popím tady godlike.gg lomeno Xeroga. Samozřejmě potřeba nějaký godlike posilnění pak do těch rankedů. Abych nedropoval a naopak rankapoval. Je tu teďka odkaz, kdybyste chtěli nakoupit, nezapomeňte použít můj referral kód Xeroga. Aspoň něco. Jakože třeba úplně všem padají skep 3. Úplně všem. Dlouho tu nebyl sub only chat, to je pravda. Dlouho nebyl zapotřebí sub only chat. Discord a uvidíš. Discord. Aha. Že ten legendary booster. Ten legendary booster. Tak vám dá za win 1000 goldů a 400 000 kreditů jebe. Aha. Tak to je ale docela progres asi, ne? To je asi docela progres. Tak hlavně si musím dát pozor, abych to... A já vlastně můžu klidně utratit... No nebudu utrácet všechny ty diamanty, pro jistotu si nechám těch 500 na ty desetinásobky. Nádherné dropy, ale na to, že z toho padá prostě skeptr, víš co, avatary, kama, tak mě padá teda klasicky hovno. No jo, jak nečekaný bedničky, ale hezky mi to vyjde, hele, koupím ještě jednou, budu mít 5,8 diamantů. A easy. Takže. Kam já jsem zkombinoval jeden tank prostě. Děkujeme za 50 goldů, stonks. Dneska jsem jich utratil asi jenom kolik? 20? 1000? Hele, tohle skonvertnu, takže mám dva tady ty, to je 2000 goldů, 800k. Nevím, no. Nemám jako ještě něčeho zbytečně moc. Trant na výzkum, ale těch není nikdy zbytečně. Chat, zkusíme ještě 10 beden. Jako těch boostrů na výzkum mám možná zbytečně moc, jako. Stejně jak spím všechno za frýčka. Takže... More bedníček, prosím. Jdeme. Hele, kamo. Na jaký týr? Je to na všechny týry? Na všechny týry. Pogres. Jsem ušetřil 3000. 3000 dia. Tak lidi, šup donaty. A jak ten skotom bejtí? Jako je pravda, že dneska tady nemáme zatím žádnýho sponzora dnešního streamu. Ten object furt není na CC účtu. Je? Utratil jsem 96 000 goldů za 72 beden. A padl z toho posledního setu. 96 000 goldů. Padly dvě kama a jeden tank za 72 beden na CC účtu. Tady jsem utratil přes 20 000 goldů, padlo kamo na ten tank. Takže až bude někdy třeba koupitelný, tak budu mít kamo.
No, ke kvéčku. Ale pod přemýšlím, že bychom si mohli udělat velký opening u sebe na mainu. Vydržte chviličku. Já se relognu na main. Já jsem tam teda už trošičku eventoval offstream, jo. Mohl jsem s tím počkat na stream, ale já jsem byl netrpělivý. A mentál top dnešního streamu, díky za 20 šéfe, děkuju. Kamo padlo z druhý bedny? Ale taky, máš kamo, až ten tank bude někdy koupitelný, tak ho tam prostě pošleš a čuspic. Hej, tady mám chat, kolik jsem měl freeček na Jarískovi, tady mám třeba úplně stejně freeček, ne? Těch pětinásobků tady, kámo. Ten můj main, taky jako dobře vymazlený account, ne že ne? Tady hrozně dlouho nebylo, chu. Myslím si, že tady nemám všechny desítkový kolektory. Mojich 10, nemám všechny. Pro mě mám prodaný nějaký, ale nejsem si jistý. A ten Scottom, že raději podpořím tebe než Wargaming? OK. Chat, poprosím nějaký xerogaláv pro Scottoma, který tady klasicky šel kolem streamu a vypadlo mu pětičento z kapsy. Děkuji ještě jednou, ohromně moc krát za takový juicy štěmnatý páteční dono. Ale za odměnu, tady teďka uděláme pořádný event brikulosy. Na tomhle accountě, hele. Aha, to už jsem všechno pokonvertil, aha. Tak to možná nebudou jako zase tak velký eventový brikulos, jak jsem čekal. Mohl bych, a víte co, chat, já tenhle účet nehraju. Boostery nepotřebuju. Uděláme tady pintu. Tak. 4000 diamantů, to jsme na tom hodně podobně jako na druhém účtě. Ještě tady. Kde mám kreditů? 90 mega. Chat, kolik? Uděláme trošku matiky. Mám 5000. Asi si udělám tu legendárku na tomhle účtě. Takže kredity taky vydělám. Já si tady... Takhle, oni budou Japonci. A zase jako... Chat, kolik mám utopit kreditů? Utopím třeba 75 milionů. Něco takovýhleho. Přemýšlím, jestli koupit kamo. A nebo prostě to všechno otočit na bednách. Protože točit na bednách je přece sranda. Ještě jednou, jak vypadá to kamo tady, to na to joha. Chat, koupili jste ho někdo, tady to kamo reálně? Koupili jste ho reálně někdo? Já mám teďka těžký dilema. Kolik je 13,5 tisíce děleno 150? 13,5 tisíce děleno 150 je 90 beden. Můžeme popnout 90 beden. Kamo a bedny? Jenom bedny? Pořádnou točku. Pořádnou točku. Bedny kamotě je napřed, jasně, ale tohle je main, víš co? Tohle je main šárky a tohle je jako sběratelský účet. Takže to kamo jako bych možná jako i bral. No. Já mám v bitvě, vypadá megapok. Hele. Tak otočíme 3,5 tisíce na bednách a uvidíme, pak se rozhodne nějak o zbytku, ok? Pak se ptáš chatu, jestli kamo nebo bedny. Ano, ptám se chatu, jestli kamo nebo bedny. Když bedny do 10k, pak se rozhodneš, přesně. To je pojď pořád točky, pořád dropy.
No jo. Skeptr za 30k nevyplatí, to ne no. Ale padne z bedníček, nebo takhle. Všem padl. Mně samozřejmě nepadne, ale všem padl. No jo, to jsou ty dropíky, let's go. Drudl utrácí miliardu kreditů, hezky pěkně. No jo. No jo. To jsou ty dropíky. Oj Gáby. To je on čo. I koko, tenhle avatar už mám z loňskýho eventu, nevadí. Z bedny může taky padnout kamo, tady to kamo. Tady to kamo nemůže padnout z bedny, ne? Ne, tady to kamo nepadá z bedny, co bejtíš. No jo. Let's go. Hele, success booster. Jako takhle, na tomhle už tě mám 470 tanků, já můžu prodat něco za kredity. Můžu prodat nějaký kolektory za goldy. A vlastně za goldy se tady nedá nic to. Hele, už mám 10k. Koupím to kamo, chat. To kamo. Počkat. To je na Skeptre! To se mi nemohli říct, že to není na Tech Trioha! Já žil v tom, že to je na Tech Trioha! Že můžete mít dva johy, červenýho a modrýho. To ti jebe. To je na Skeptra. Děkuju, děkuju moc, že mi to říkáš teďka. No. Kolik? Tak jsem podal dezinformaci v dnešním videjku. Protože já jsem si fakt myslel, že to je to. Že, protože jsem si říkal, proč by bylo kamo na už naskinovaný tank? A přišlo mi zcela logický, že prostě můžete mít Skeptra a pak můžete mít normálního Tech Trioha a toho modrýho. No. No, tak jsem si připravil otočky. Tak jsem se přibral otočky docela. Neříkám nic. Hej, ochu, vole, počkej. Jako na píču tohleto. Na píču. Unlucky, no. Unlucky. Já jsem těž myslel, že to je na Tech 3, že jo? No. Tak to byl příběh, jak Xero vejstnul 70 milionů kreditů na svém hlavním účtě, ale že úplně zbytečně. Já jako přemýšlím, jestli toho Skeptra teďka jako nechci, když to. Když jsem v tom za tolik, vole. Fuck it. Mám na to. Jebať. Jebať. No. Tak jsme si užili memíky. Poist. Já ho tak hrozně chci na Jaríska. Boys. To je prostě nejlepší devítka. No. Event enjoyable. So far. Nevadí. Ale tak víte jak jako, směšky musí být, pejlíčky na streamu taky,
To made for content, made for content.